Vyspali jste se dnes dobře? Pokud ne, tak my vám v této hodině dopoledního radiožurnálu zkusíme říct, co jste udělali předtím, než jste šli spát špatně. Hostem je doktor Ctirad Bastl, který se zabývá spánkem, spánkovou apnoí a vším, co ke spánku patří, ať už negativně nebo pozitivně. Dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. Vy máte ordinace, respektive pracujete v Německu a taky v České republice, tak s čím za vámi nejčastěji chodí pacienti? Nejčastěji ke mně pacienti chodí s chrápáním a se spánkovou apnoí, což je poměrně závažné onemocnění. Co je vlastně spánková apnoe? Spánková apnoe je porucha dýchání ve spánku a je to nemoc, když si to se budu snažit představit tak jakoby prakticky, si představíte dýchací cesty jako trubici, která je za bdělého stavu jako ocelová trubička, má velké napětí a velký průsvit, tak tou trubičkou se do sebe snažíte dostat vzduch, s tím i kyslík. A když usnete, tak ty svaly, které tu dýchací trubici tvoří, tak ochabnou a ten průsvit se zmenší a z té ocelové trubky se stává taková gumová hadička, ale vy se pořád snažíte tou gumovou hadičkou dostat stejné množství vzduchu. Ta gumová hadička to samozřejmě nezvládne transportovat to množství toho vzduchu a začne vibrovat. Ty vibrace jsou chrápání, co slyší většinou ty partneři, se kterým spíte. A jakmile to množství vzduchu klesne, tak na to začne tělo reagovat. Protože kdyby to neudělalo, tak byste se ráno neprobudil a udusil byste se. Souvisí tedy apnoe s chrápáním? Ano, chrápání je v podstatě takový ten první příznak toho, že se něco děje, že ten vzduch má problém proniknout do těch plic a apnoe je to nejhorší možné řešení, to znamená nejhorší možný stav, jak vlastně začíná to chrápáním a končí to apnoe. To znamená chrápání znamená, že ten vzduch proudí, ještě pořád proudí, ale ty dýchací cesty jsou měkké, volné a apnoe znamená, že už vůbec nic neproudí. Takže když bude vedle posluchačky nebo posluchače, protože asi to není problém jen u mužů, ale i u žen. Ano, ten problém je samozřejmě na obou stranách. Je to, teďka poslední studie ukazují, že vlastně 43% mužů a 23% žen trpí spánkovou apnoí. Jsou to pacienti, kteří mají víc než 40 let, nezávisle na dalších parametrech. To znamená obrovské procento populace a nejhorší na tom je, že zhruba 80% populace, které tu nemoc mají a mělo by se léčit, nebo mohlo by se léčit, je ještě dneska nepoznaných, tak samozřejmě týká se to obrovského procenta lidí, když to samozřejmě to stoupá ta prevalence v souvislosti s věkem a s tím časem. Mají to samozřejmě i děti, mají to i mladí, štíhlí lidé, ale především jsou to muži, bohužel teda, protože si rádi dopřejeme večer jedno pivo, možná i dvě a rádi se večer najíme, což bohužel vede k tomu, že ty tkáně, které vlastně tvoří ty dýchací cesty, přibývají a potom, když noci usneme, tak ochabnou bohužel, takže ten průsvit se zavře a způsobí tu apnoickou pauzu. Abych pokračoval, takže poznám spánkovou apnoji tím, že když se podívám v noci na svého partnera, tak on nedýchá? Ano. Jak dlouho to nedýchání trvá? To je Mám ho vzbudit? Ne, rozhodně ho nebuďte. Ty pauzy jsou od definice té pauzy je 10 sekund, ale většina pacientů ty pauzy má delší. My běžně máme pacienty, kteří mají minutové pauzy a když se to nakonec sečte, ty pauzy vedle sebe, protože vždycky po každé pauze přijde probuzení, protože vlastně váš mozek se vás snaží zachránit a snaží se vás probudit, abyste se neudusili, probudí vás z toho hlubokého spánku do povrchnějšího spánkového stádia, kde ty svaly mají to napětí vyšší, vy se znova nadechnete, srdíčko dostane impuls, aby to dohnalo, vyplaví se stresové hormony, ty stresové hormony v podstatě sdělí tu informaci srdci, aby bylo rychleji, krevní oběh se protočí, krev se okysličí a v tu chvíli to tělo to vyhodnotí, že je všechno v pořádku, že máte dost kyslíku, že máte se vyspat, takže vás zase pošle do toho hlubokého spánku a vy se zase začnete dusit. A těch pauz můžete mít třeba 800 za noc. A když to sečtete ten čas, tak se třeba dostáváte na 5 hodin z 8, kde nedýcháte. Já bych jenom posluchačům chtěl říct, zkuste si doma 30 sekund nedýchat, dvakrát se nadechnout a ve výdechu zase 30 sekund nedýchat. A zkuste to opakovat 3krát po sobě, jak vám potom bude. Jak vyléčit spánkovou apnoi, jak vlastně vyléčit i chrápání, které s tím souvisí, protože jsou lidé, kvůli kterým třeba se opouštějí i místnosti a tak, aby se to nestávalo, aby se to vyřešilo. Dá se to vůbec vyřešit na 100%? Na 100% se nedá nikdy vyřešit nic, ale řešit se to dá a docela relativně elegantně. Musíme si představit, že máme mechanický problém v dýchacích cestách, tu trubičku, jak jsem před chviličkou zmiňoval, a my můžeme ovlivnit ty faktory, které to
zúžení té trubičky ovlivní. To znamená, že můžeme zhubnout. Říká se, že 10% změna hmotnosti vede k redukci těch apnoí na polovinu. Já vždycky svým pacientům dávám trošku s nadsázkou vybrat, že můžou buď vyrůst, nebo zhubnout, přičemž to zhubnutí je ta obtížnější varianta. A potom u těch lehčích forem se dají použít. My jsme třeba vyvinuli takový speciální polštář, který redukuje chrápání a apnoji a docela to i vychází v těch prvních datech z těch studií, z té studie, kterou provádíme, ale samozřejmě nejefektivnější léčba je předtlaková léčba, protože tam je to úplně jedno, kde ta obstrukce je, tak vám ten přístroj, který v podstatě vhání proud vzduchu přes masku do těch dýchacích cest, tak ty dýchací cesty nafoukne a ty apnoe zcela zmizí. Takže v podstatě spát s maskou, ono to zní paradoxně trošku děsivě, ale tak děsivé to není. Já jsem to zkoušel a přišlo mi to docela příjemný, musím říct. Je to v podstatě maličkatý ventilátorek, který vypadá jako budík a k tomu je maličká hadice o průměru asi 15 mm a maličká maska, která se dává na nos nebo na pusu a když tu masku používáte, tak všechny apnoe a chrápání zmizí 100%. Jak dlouho tu masku má ten dotyčný používat? Je nějaká průměrná doba? No, dokud to nezmizí. No, ta nemoc sama o sobě nezmizí. Ta nemoc tam bude pořád, pokud neupraví tu hmotnost, nebo se nenechá odoperovat spodní nebo horní čelist, kterou předsadí potom třeba, to je jedna z operačních řešení, které funguje, udělat jako velkou obličejovou chirurgii, kde vlastně odsadíte spodní a horní čelist asi o centimetr dopředu, ale tu terapii je potřeba používat každou noc, když spíte, protože když spíte, máte ty pauzy. Studie ukazují, že když ta terapie se používá víc než 4 hodiny v průměru, to znamená, když máte noc 8hodinovou, druhou noc byste, nedej bože, ten přístroj nevzal, tak máte 4 hodiny v průměru. A když to používá víc než 4 hodiny v průměru, tak ta terapie je účinná a redukuje potom ty následné choroby, které jsou nebezpečné. A redukuje na úroveň zdravého člověka v populaci. Takže když bych to hodně přehnal a nějaký váš pacient řekne, že nechce hubnout, ale dejte mi masku a on ji bude používat, tak se okolí vyspí. Tak se okolí vyspí a všichni budou šťastní a u toho pacienta se hlavně nevyvinou ty následné choroby, které jsou nebezpečné, to jsou cukrovka, infarkty, mrtvice, vysoký krevní tlak. Vy jste řekl v jednom rozhovoru, že ta apnoe je potenciálně nebezpečnějším zabijákem než rakovina. Nechci rozhodně vystrašit posluchače, ale je to asi hodně podceňovaný problém. Je to bohužel strašlivě podceňovaný problém. Když si představíte, že my strávíme ve spánku 1/3 života a z té 1/3 života, těch 8 hodin, co by mělo průměrná doba spánku zhruba být, ty lidi s těžkou spánkovou apnoí se z těch 8 hodin 5 hodin nevyspí a jsou neustále buzení dohromady, tak jim zbývá v podstatě 3 hodiny spánku a neustále se vyplavují stresové hormony, neustále má celé vaše tělo málo kyslíku a to probíhá několik let, tak dojde nejdříve k takovému všeobecnému zánětu, který v podstatě poškodí cévy. Na těch poškozených cévách se usedí aterosklerotický plát, ten cévu ucpe, v podstatě jako když si vezmete trubku, která se vám zakalcifikuje a tou trubkou se snažíte neustále protlačit stejné množství krve s kyslíkem a ta trubka se neustále ucpává a potom najednou ten aterosklerotický plát se může urvat a potom ucpe tu cévu na konci a ta tkáň za ní odumře. To jsou nejčastěji lidi, co potom mají v noci infarkty nebo mrtvice, takže tam je velice zvýšené riziko infarktu nebo mrtvice, protože to tělo neustále vlastně něco musí dohánět v noci, se zvyšuje krevní tlak, ty stresové hormony fungují tak, že ve stresu potřebujete cukr, takže lidi mají častěji cukrovku, nefunguje inzulín a v podstatě se to týká skoro všech oborů. Tak poslední studie ukazují, že nejenom teda, že mají lidi infarkty, mrtvice a cukrovky, ale mají v současné době větší sklon k tomu dostat nějakou rakovinu a mají sklon k demencím. A byly dělané studie, které ukazovaly, že ze 100 lidí příštích 8 let přežije 62 a příštích 15 let jenom 56%. Na Radiožurnálu si povídáme s doktorem Ctiradem Bastlem. Jak ty problémy zkoumáte? Jak zkoumáte to chrápání? To pozvete dobrovolníky, kteří mají problémy s chrápáním do nějaké laboratoře a teď vám tam 10 lidí 8 hodin v kuse chrápe a vy je zkoumáte? Nebo... To by byla samozřejmě optimální varianta, to by se mi moc líbilo. Ne, my to děláme, jsou 2 stupně ty
diagnostiky. Dokážete si představit, že vlastně na to chrápání vám stačí maličký měřáček, který vypadá jako starší mobilní telefon, taková ta cihla. Je to teda lehčí než ta cihla samozřejmě, který se na vás navěsí, jsou tam 2 pásy, jeden na hrudník, jeden na břicho, jeden senzor, který vám měří puls a jedna hadička v nose, která vám měří, jak dýcháte, a ten přístroj si u nás teda odnášíte domů a vyspíte se s tím doma a potom druhý den ho přinesete a my to s vámi probereme a podíváme se, jestli tam nějaká porucha toho dýchání ve spánku je nebo není. Další, jakoby větší stupeň té diagnostiky je polysomnografie, to už se musí dělat v nemocnici, to ale pro tenhle ten problém není úplně potřeba. Tam můžete samozřejmě zkoumat, jak ten spánek vypadá, jaké hluboké stádia tam jsou, koukáte na pacienta v noci infrakamerou a je to samozřejmě, ty lidi nespí jak dobře, protože spí v cizí posteli, kouká na ně sestra, ta sestra je teda většinou milá a hodná a ještě hezká docela ale ty lidi se vyspí daleko hůř než doma, to znamená, že vždycky je ideální to měřit v domácím prostředí doma a my to teda takhle děláme. A to jde? To tedy děláte? To děláme, to takhle děláme, poučujeme v podstatě ty měřící přístroje domů a pokud je potom potřeba zjistit tu poruchu, jestli je nějakého jiného charakteru, než jenom ta porucha dýchání ve spánku, tak se ho pozveme do spánkové laboratoře a ty lidi potom na to nastavení té terapie, na tu předtlakovou terapii, někteří to mají doma, někteří potom musí spát v nemocnici. Posluchač jeden se teď ptá, jestli fungují chrápátka do nosu. Ne. Já se omlouvám za lakonickou odpověď. Když si představíte asi tu trubičku, tak ta anatomicky je níž a ten nos je výš, to znamená, že když si dilatujete nos, tak samozřejmě do té trubičky ten vzduch dostanete, ale když se vám ta trubička zavře, tak to nepomůže. Stejně tak ty operace, které plno center nabízí, v Německu se třeba neoperuje vůbec nic, tak ty fungují jenom u těch lehkých syndromů, protože nikdy nevíte, kde máte co uříznout a jak to máte uříznout, protože nevíte, kde se to zavírá, že ta trubička je, když si v 3D modelu představíte, kulatá trubka a ta vám může zapadnout nejenom ze předu nahoru, nebo ze zadu dopředu, ale i ze stran, koncentricky a v tu chvíli, když něco uříznete, tak nevíte, kde se to uříznete správně, že proto ta účinnost těch operací není úplně dobrá. Není třeba vlastně nějaká dobrá poloha, ve které spát a trošičku to odbourat, to chrápání nebo respektive tento problém? Určitě je spánková apnoe, která je vázaná na polohu na zádech, nebo i chrápání na polohu na zádech, to jsem si určitě všimli u vašich partnerů. Záda jsou špatně v podstatě a jakákoliv poloha na boku je výhodnější pro člověka, který má tento problém. Takže člověka nebudit, ale překulit. Tak. Vy jste říkal, že na zádech se nejčastěji chrápe. Ano. Co na břiše? Indikuje to nějaký větší problém, když člověk leží na břiše a začne chrápat? No, to už je asi velký problém, protože na zádech se to objevuje nejčastěji nejdřív a když se to objevuje už i na břiše nebo na stranách, tak ten problém pravděpodobně je velice rozsáhlý. Problém v podstatě u té nemoci jsou hlavně ty budící reakce toho vlastního těla a ty stresové hormony, které se vyplavují. A když vás začne tělo budit už při tom zmenšeném průtoku, nejenom když to úplně zavře, tak už vás to začne v podstatě limitovat na tom přežití, protože už tehdy se můžou vyvinout ty následné choroby, které vás v podstatě omezují potom a zkracují vám život. Říká doktor Ctirad Bastl, který byl hostem víkendového radiožurnálu. Já vám moc krát děkuji, že jste dorazil na Vinohradskou a přeju vám pěkný den. Taky vám moc děkuji, vám i posluchačům.